Že prosím. Dobrý večer. Vítám vás na svém zámku. Drahý předrahý barone, dovolte mi, abych vyjádřila, a mluvím jistě za nás za všechny, vyjádřila nesmírné vzrušení a pohnutí, které se nás všech zmocnilo, když jste se tak nečekaně objevil v naší společnosti. Je to triumf všeho ušlechtilého a krásného, co v lidstvu je. Podvod. Porušila jste úmluvu. Nedostanete ani mindru. Myslíte? Jistě je v tom třeba spatřovat zásah prozřetelnosti, že nad krutou surovostí přírody zvítězilo ušlechtilé lidství.